Hezký večer. My jsme přijeli do Litvínova s cílem odehrát co nejvíce minut v rovnovážném stavu, protože jsme věděli, že domácí mají velmi kvalitní přesilové hry a velmi efektivní. Což se nám po celý zápas nedařilo, vyloučených na naší straně bylo strašně moc a s takovýmhle počtem se zápas vyhrávat nedá a ten zápas se i v těch přesilových hrách zlomil a rozhodl. Další zlomovou situací bych viděl po našem dobrým vstupu do zápasu a střelné brance do několika vteřin inkasovaný okamžitě vyrovnávací gól, který domácí nakopl a pak už zmíněné přesilové hry, které využil. Zápas, který mohl skončit i 8-8, si myslím, že byl pro diváka vynikající. Bohužel jsme narazili na velmi slušně chytajícího domácího brankaře a nebyli jsme schopni dát víc než 3 branky. Děkuju. No tak my samozřejmě po 2 porážkách doma jsme rádi, že jsme doma opět vyhráli. Po delší době musím říct a konstatovat, že soupeř dneska byl dominantní při přechodu k nám do pásma. Tam byli dominantní, vytvořili si tam spoustu příležitostí a Matěj Tomek dneska měl spoustu těžkých zákroků a tým vícekrát podržel. A samozřejmě dneska, jak už Filip zmínil, tak ty speciální týmy dneska byly na naší straně a myslím si, že nakonec to utkání rozhodli.